šuvelík, a dnešku šuvelíku se zdal, že u Far Cry a dneska lidi budeme pokračovat zase dál. Jinak chci se omluvit, že teďko nějak prostě ty videjka z Far Cry moc nevycházely, protože vůbec nějak nebyl čas. Spíš jsem přetáčel nějaký jiný videjka a podobně. Takže tak si myslím, že to asi nevadí. Dnesko bychom se už měli jako nějak dál jako znova teda pokračovat dál, takže doufám, že se na to těšíte. A dneska bychom teda měli pokračovat v tom, že vlastně bychom si měli pokecat tady s tou Kim, která nám asi něco teda poví, jako zase něco novýho, co bychom asi rádi měli dělat, nebo se něco teda jako zase podělá, já nevím, no, protože minule se podělalo to s tím, jak on se jmenuje, no, prostě ten týpek, který nám prostě celou dobu tady jako velel, no, chápem se, víte, koho myslím. Tačí, tak bychom se měli asi nejspíš teda i přemístit někam dál, vůbec rádi nevím, ale kam to bude, je možný, že to bude třeba sem, že tady se nám udělá teda ta nová základna, těžko říct, tačí, tak ani já nevím, kde máme jako kde má základnu vlastně. Ty dvojčata, kde mají základnu, tak to chci říct, jo. To je to nejdůležitější. Já nevím, kde oni vlastně celou dobu jsou. No, uvidíme. Tak či takhle lidi, pokud vám bude velký klip, hodně like, nebo se to vrhnout, hodně se s ní pokecat a uvidíme, jak to dopadne. As much as I hated the idea of talking to Joseph, I have to admit that having new Eden attack the highwaymen has given us a chance to blindside them. I was talking to the scouts. It seems that out by the old orchards there's a place the highwaymen bet on fights. The promoter out there claims to be close to the twins. Who knows if it's true, but it's worth checking out. Dobře, takže jdeme teda něco asi evidentně prověřit. Cesta peklem, splněno, skvělý, to byla právě ta minulá mise. A objevená nová postava, počkej, vejď, ukaž to, kam přesně se mám teď momentálně vydat. Sem. Irwin Smalls, ještě zajímavý jméno, teda co si budem. Nicméně já mě stačí, když já se v podstatě portnu třeba sem, je to v podstatě úplně tak jako nejjednodušší, kam bych se jako měl asi portnout, jako je to nejblíž. A jenom tam v rychlosti dojedeme a můžeme se na to mrknout. A proč mě přijde, že momentální chvíli teda teďko jedeme do nějaký lokace, kde jsou asi evidentně ty dvojčata. Nějak jako, mi to tak přijde, čušte na to ty kráso, kde to smet, jo. Čau, jsem tě přejel, sorry, se omluvám, jsem nechtěl vůbec, že jo, okej, nevím jako kam koukáš ty, ale má ty lidi jsou fakt dneska nějaký jako dementní, no tak či tak já tam teda asi doběhnu. Dobře, tam teda teď momentální chvíli teda jako doběhneme jako sami, vidím to tak jako, protože je to nějakých 100 metrů a já se bojím, že oni tady na nás ještě tak jako vyskočí, jo, takže uvidíme, jestli to budou teda přátelé nebo ne, protože nevím, co tady teď mám reálně dělat, jo, asi si prostě s někým pokecat, jako logicky, normálka, jo, ale nechápu, jo, radši to nechci riskovat, nikdy nevíš. Hele, Irwin je tady, takže to je všechno, já jsem očekával, jako, že ještě někdo bude, dobře, nevím si s ním pokecat. You got a chip on your shoulder the size of Texas, I can tell. Now, I think we got some twins in common, right? They teamed up with me a while back, you know. I'm like the right-hand man, pretty much. But we got this thing where we owe each other every now and then. You know, it's friendly. It's like a give-and-take type deal. But the thing is, I owe them this time around, uh-oh. And I'm in a little, financial, trouble. Now, all I need is a sure thing, and boom, hey, no problem. Now, here's a skinny. There's some fighters in this arena, and I need somebody who can give them a run for their money. But first, I need to know you could throw a punch, really haymake the shit out of somebody, you know? So take a swing at this machine here to measure what you got. Now, I broke it when I gave it a shot. Let's see if you got half as much. WTF, mám tady nějaký stroj, do kterého mám fláknout, jo. Ježiš, to je tady tahle ta kravina. OK, tak F-ko? Skláně? Jo, je to dobrý, ne? Pořádná rána, no jo. Já myslím, že pohodička, no. Schovaj zbraně tam. Počkej, mám schovat zbraně, jo. Takže chceš mi říct, že já budu flákat jenom jako rukama, jo, no, tak to bude teda otrava, teda, no. Uvidíme, jak to teda ráně dopadne. Tak jdeme zatím tím Irwinem a uvidíme, co se teda teďko bude dít, no. Fakt jako nevím, co se teda bude dít, no. Tady máme teda jako jít do nějaký arenky tam bojovat, ale těžko říct v tomhletom, no. Běž, já půjdu za tebou. 17 lidí, vážně? Dobře. WTF? Zajímavý. Velmi zajímavé. Dobře, tak teda asi nejspíš ta arena už bude velmi, velmi blízko. Asi za tím letím.
Make nice. Don't look him in the eye. After you're done, I'll open the door for you, meet you back at the weapons cache. Go get him, chump. Dobře. Tak jdem teda všechny zmlátit, lidi, jo. Já doufám, že se na to těšíte, protože jsem na to fakt reálně zvědavej. Čau, ženská. Jo. Žež má, kolik jich tady je, těch dementů, co mám zmlátit. Nebo mám tyhle ty všechny zmlátit? Já jako reálně nevím, jako jo, uvidíme. Proč jsem si dal lékárničku, to jsem nechtěl, boha. OK, jdem teda dovnitř. Tady se mám asi nejspíš někde registrovat, nebo jak? Nějaký jméno. Lízátko? To je trošku divný, ne? Ši Kriste. Dobře, tak jdem se mlátit do ringu, no. Ježiš, máte jméno boha. Si říkám, kudy se mám dostat, já to mám jít tudy, Ježíš Maria. Já mám být lízátko, jo, já, který má na sobě kovbojský klobouk a má kníra, jo, ve hře, jo, takže... Nevím, no, jestli vypadám na lízátko, nevím, už to ještě tak napsat do komentáře, jestli si myslíte, že tak vypadám, nebo jestli to tak jako fakt jak má takovej efekt. Vážně mi tak bude furt jenom mě pokřikovat, boha. Jdem dovnitř. Má, za jak dlouho tam ta arena bude, jako já tady půjdu jako jak dement pomalu, hele, lékárničku, díky. Fakt jdeme strašně pomalu, boha. Ježišmarja, tady nějaký čokolové, dobře. A jdem teda sem. Zavnu tu zavřel, jasně. To dopadne, ty kráso. Jdem na to, já jsem tady. Oho, pozor, to si můžu vzít. A můžem někoho flíž tak flákat. Tři lékárničky, díky. Tak odkud půjdou? Ha? Tak pojď. Tamhle je Irvin nahoře, jo? OK, OK, takže nejdřív asi půjdou tady zapředu. A pozor, čokl. Zbá čokla. Ještě, dej mu. Pojď sem, mám ho. Dobře, takže pes prohrál. Skvělý. Odkud pro, tamhle odkud tu bude. Tak pojď ty zmetku. Ty zmetku, pojď. Zbaďo. Mám ho, pěkně. OK, pozor, můžeme si vzít teda baseballovou pálku. To by možná bylo lepší, si myslím. Hele, tady mám dalšího. Dělej, zbaďo. Ještě. Další, ještě pes dokonce, Ježíš Maria. Běž do háje. Tak, pes je mrtvej. Koukám, že tato baseballka je daleko lepší, protože to dává daleko větší damage, mi přijde. Když má další týpek. Že mi bojou všichni proti sobě, ne proti sobě, jako všichni pospolu, jako, takže oni si můžou bojovat jako všichni, ty psy jako je můžou dostat, že by toho byla sranda. Když má, ale ty psy jsou nějaký rychlý, kámo. Ty jsou až moc rychlý. Dobrý, jsou mrtví. Pozor, já už nemám teda baseballku, takže já se vezmu... Ne, mám další. OK, tak paráda. Tak, kde jsou další? Co? No, pozor, druhé kolo. Takže půjde odsud, tak pojď. Pozor, už je modré, jo. Ale má jinou už nějakou zbraň, takže ono stačí, když já tady tohle zbiju a tu zbraň dostanu. Dělej, zbij ho. Už ho dostaň. Dobrý, skvělý. Kde máš tu zbraň? Ona se despavnula, kámo. No to chceš, no. Takže super, já tvého zbraň jsem nedostal. Takže jo, teďko dva proti mně. Jo, to je fair, že jo, logicky. Kámo, lékárničku, dělej, lékárnu. Ty chcípni. Dobrý, mám tě, teď dostanu tady, už má. Skvělý. Dostanu. Dělej. Honem. Dělej. OK, nevím, jestli jsem to teda, počkej, já se podívám radši. Jestli... Ne, tady nic jiného nemám. To je fakt skvělý. Kámo, já prostě potřebuji nějakou lepší zbraň a nejenom furt dostávat baseballovou pálku. Kámo, prostě lékárničku, dělej. Honem. Díky. Zlatě. Do hlavy, kámo, do hlavy musíš. No tak to já nedám. Hej, pěkně do hlavy. Hezky. OK, no konečně nová zbraň, díky. No. Dobře, vezmu se lékárnu.
A čekám teda na nějakou další jako armádu, protože když trubovaná trubka tam byla. Když má přidej tohleto, to vybouchne, kámo. To se mi nelíbí. Kámo, na dva hity, ne? Pěkně. Ještě? Ty kráso, je ti dobře. Co tam mi jede? Nějaký jivočák. Dělej, mám ho. Nadhera. Vyhrál jsem? Spíš asi ne. Ne, plamenometník. A-oh. Další, to si jak srandu, ne. Třeji všude bude oheň, no to je fakt skvělý, no, to chceš. To chceš fakt, že jo, hele. Pojď. To se jo. Ještě, mám ho. Ještě, dobré. Provizorní šoubovaná trubka, tyjo. Jasně, mi to dávají kolem dokola, abych já když tak nemohl nikam zdrhnout, no. Dobře, no, tak pojď. Dělej. Pojď. Ještě. Lékárnu, dělej. A teď dostaň. Mámo, pěkně. Ty chcípni. Můžu si ji vzít, ne? Nemůžu. No. Skválně, jestli se udržíme jako poslední. Dej mi lékárnu, díky. Ne, to jsem nechtěl. Mám sem použít lékárničku, to jsem nechtěl, no, nevadí, no. Tak jdem dál, no. Já čekám. Kdo teda přijde? Támhle ten týpek ze zhora? Asi nejspíš jo, co? No poles. On má štít už. To není dobrý, ale můžu odmát ještě, on je zlatý. To je fakt skvělý, no, jakože máš i štít. Potřebuji, aby třeba jako vybouchnul u tohohle. To by bylo asi nejlepší, kdyby ho u toho vybouchnul. To by byla sranda podle mě, jenže já chcípnu do té doby, když on jako mě dostane. Nebo když já ho dostanu. Já už teďko nevím, přemýšlím, jak mám když tak použít ten super charge nějaký. Jako tu super schopnost, víte co? To by bylo celkem fajn, si myslím. Super, no já jsem se koukal, jak to mám zapnout a vrátím se do hry a chcípnu. To je parádička. No ale bohužel já to nemám jako koupený v talentech, takže já to zapnout teda bohužel nemůžu, no. To mě celkem docela štve, no, takže... Teď jen doufám, že nebudu muset celý ten zápas dělat od začátku. Prosím. Ne, jo, dobrý. Už je po mně jenom ten zlatý, tak to je dobrý, těle. Kdyby to bylo takhle, že bych to musel hrát celý od začátku, no tak no, to bych se vykašlal. To by bylo fakt špatný. Tak ale polez dolů. Počkej, já to schválně po něm hodím, až on poletí, jo, až on sem pojede. Jestli se mi to schválně podaří, schválně, hele, tak pojď. Tak, a super, nepodařilo. Skvělý. OK, tak pojď, ale. Dělej, pojď sem. Já mu nedávám žádný damage vůbec. Musím furt neustále utíkat, ne? Nebo kolem, nějak jako se dostát kolem, tak jako, jak ho mám porazit? Co to je za demenci tohle zas? Koukám, že když podržím tohleto, tak já mu můžu dát docela nějaký jako asi větší útok, hele. Teda pokud samozřejmě by se nechránil zrovna. Jakože, hele, já mu možná můžu zničit ten štít. To zní dobře. Akorát teda, jo, super, prostě on za mnou bude teďko neustále běžet a já budu tady prostě před ním utíkat, jo, to chceš. Dobré, on má štít zničený. Skvělý. Skvělý, ale teďko mě bude rushovat jak svin, no. Kámo, počkej, já jsem o něm zlomil tu hůl. Tak pojď, ale. Teď to dostanem. Budu na něj furt dostat, lékárnu. Teď kámo, prostě se nesmím nechat zabít. Nesmím prostě, kámo, teď na to zapomeň. Kde on je? Dělej, zbýho, do hlavy, dělej, honem. Ještě kousek. Mamo, dělej, yes! Zmetku. Takhle se to dělá. Dobrý, mám teda ocelovou pálku dokonce, nice. A to je jako konec, ne, že jsem vyhrál. Teda doufám. Jo, jsem dnešní šampion, kámo, jsem nejlepší. Dobře, takže máme si teda pokleknit je před davem. Dobře, tak mám pokleknout. Jo, pokleknul jsem, dobrý, easy.
Irvin nám teda evidentně otevře teda bránu, což je super, a máme se s ním jako někde nahoře setkat, nejspíš jako jsme teda pro ně udělali teda nějakou tu věc, co po nás teda jako chtěl, jo, tudy. A asi nám bude dlužen a bude nám muset jako něco taky jako, jak to říct, ne dát jako za to, že jsme to pro něj udělali, že jo, něco pro nás udělat. Teda já to teda aspoň doufám, no. A je super, že jsme si aspoň mohli nechat tu pálku, že nám ji nesebrali. Dobrý, tak jo, tak jsme teda venku. A jdeme za ním, musím se teda dostat tamhle nahoru, no. Jak tam zase musíme vylézt, tej přes všechny ty stromy a hory a všechno možný. A uvidíme, co dostaneme, no. Těžko říct. Schozený náklad odnesen, odhalen, super, no. Hlavně, že já jsem o něm ani nevěděl, no. Dík. Irvine, co jsi pro nás připravil, tak šup. No jo, promluvíme si. You think you're hot shit? Because that's exactly what you were back there. You fought great. I think you're the kind of asshead I could work with. The asset. I mean asset. Shit we could get up to together. Oh, great things. Great things. I know you got shit to shovel with Mickey and Lou. I can get you close to them. And then you could take care of business. I'll figure it out. Don't worry, Slick. I'm gonna make this happen for you. I gotta put on my thinking cap. Need some space to figure this out, so you run along. Can't think with you nose breathing over my shoulder. I'll be in touch. Okay, tak aspoň nás teda může takhle krásně k ním jako trošičku blíž dostat, což by mohlo být docela fajn, si myslím. Takže tohle je teprve zábava, máme misi splněnou. Easy. Hele, teď ten schos, ne? To by se hodilo, počkej, ten si vezmu. Tak, dolů. A padák. Díky. Tak a zabijeme. Jeden. A druhý. Easy. Tak jdeme prosím tě náboje. Skvělý. A co tady najdeme schválně? Prohledáme si hezky schos. A pak si když tak koukneme, co máme když tak za nějakou další misi. Hele, schválně. Bum. Součástky lepící lepící páska a líh. Díky moc. Co teda máme další misi? Momentální chvíli mi přijde, že vůbec nic ne. Nebo no, žádná mise. Takže možná mi nějaká někdo teď bude muset zavolat. Možná, nebo reálně jako nevím co teď, jakože asi nic, nebo tady, když průšvih nevidíš neexistuje, odměnu dostaneme za díž hojdu žoldáka, ok, takže to je teda evidentně nějaká další jako vedlejší mise, kterou bychom když tak mohli udělat příště, anebo bychom mohli potom zase jít asi po nějakých těch, no, stanovištích, tady máme zrovna dvě, které jsou jakoby jako jenom z poloviny, to vždycky bychom na něm už tak mohli, no, ale když tak spíš půjdeme na tu vedlejší misi, takže tak či tak lidi, doufám, se vám jako líbilo, pokud hoďte like. Příště budeme pokračovat tady ve vedlejší misi a třeba se nám i něco nového odemkne. Těžko říct. Uvidíme se příště. Čus.